Vítám vás u dalšího dílu podcastu Insider, který moderuju já, Michal Půr a můj kolega Tomáš Jirsa. Dobrý den. Ještě, my jsme se dneska zase vyměnili a ještě než začneme s představováním našich hostů, protože dnes jsou dva, tak připomínám jako vždy, že jsme nominováni na cenu podcastu roku v Křišťálové lupě. Hlasování končí už pondělí, takže máte jedinečnou možnost nám ještě odevzdat hlas během. Ale my to budeme vysílat v pondělí. To znamená, že dnes ještě to máte bude. Poslední šance. Poslední šanci nám dát hlas. Upozorňujeme a připomínáme, že jsme spustili Patreon, kde je spousta bonusového materiálu k podcastu Insider. Mimo jiné typovačka o hodnotné ceny. Máme sociální sítě, Twitter, YouTube, Facebook, Instagram a budeme rádi za jakýkoliv feedback k nejnovějším dílům, který nám můžete posílat i na e-mail info@insiderpodcast.cz. Tak na nic jsem nezapomněl, snad, Tomáš se směje, ale oni nám to tady kluci vždycky napíšou, takže si to dobře pamatujeme. Koho jsme si, Tomáši, dneska pozvali, já dám nápovědu, ty jim říkáš pravicový zelení. Zelení české pravice, ne, to je nadsázka. Máme dneska takový svobodný speciál, proto bych rád přivítal vlastně nového senátora za svobodné Jaroslava Chalupského, vítejte. Dobrý den. A předsedu strany Libora Vondráčka, ahoj. Ahoj, dobrý den. Dobrý den. Vítáme vás u nás, nevím, jestli začít tím, co vlastně říkal Michal, ale radši ne, to si necháme na později. Já bych začal tím, že máme tady novopečeného senátora už s mandátem, tak bych se vlastně rád zeptal, jaký to je pocit z pozice neparlamentní strany, malé neparlamentní strany i člověka, který je vlastně tak trochu nováčkem v politice, není dlouho, porazit v komplikovaném regionu matadora české politiky, kterým českého byl... Českého senátu, ale byla to jako viditelná politika, postava politiky za posledních desítky let. Pana Štecha. Tak jako je to určitě zajímavý pocit. Je to v podstatě, já už jsem to někde psal, já hodně komunikuju na sociálních sítích, na Facebooku, takže tam se mnou může každýkoliv komunikovat, propojit a podobně. Takže já jsem už o tom psal, že je to takový, já vždycky, když přijdu k nějaké hoře, tak mě jako zajímá, jak je ten pocit nahoře, jako na té hoře. Takže tenhle jakoby věc vstupu do takhle vysoké politiky byla jedna z těch jakoby nejvyšších hor, před kterou jsem před, řekněme, 2 lety předstoupil. A v podstatě jsme si vytýčili nějakou cestu, i když samozřejmě řeknu úplně upřímně, že před 2 lety nikdo netušil, že by se něco takového jakoby naskytlo nebo taková nějaká příležitost byla. Ale určitě je to hodně zajímavý pocit a řekl bych, že to byla jedna jakoby z největších takových, ono se říká výzva nebo challenge. A ono to opravdu, jako tato věc zrovna, jako fakticky naplnila to slovo challenge, kdy jako doopravdy se nad tou věcí musíte zamyslet, musíte jako si naplánovat ty věci, musíte hodně věcí jakoby ohlídat a ve finále samozřejmě potřebujete notnou dávku štěstí, aby v podstatě tak, jak jste si to naplánovali, tak aby se vám to poskládalo a nic se vám jako v koncovce nevykotilo. Jako jo. Takže tam... Bylo to jako těžký? No, nebylo, tak v podstatě takhle. slabý soupeř. Tak úplně slabý určitě jako ne, ale ta výzva o to větší to byl jako adrenalin, o to větší to byl takový ten rajc v podstatě jít do toho a já jsem o tomhle tom začal přemýšlet ve chvíli, kdy samozřejmě my jsme teďka 2 roky v komunální politice, takže trošičku já jsem v kontaktu s lidma a třeba nevím, z ODSky a z ostatních prostě stran, takže občas nějakou informaci člověk dostane trošičku jakoby zabřen do těch jejich diskuzí a tak. Takže já jsem jako začal sledovat, jak se to jakoby vyvíjí celý i v tom regionu, tak a najednou jsem jak prostě viděl, že jako nikdo nechce tam postavit kandidáta. A prostě každý se bojí jako z těch, jako aby se tam jako nezesměšnil, prostě nedostal. Že se báli toho Štěcha, jo? No, myslím si, že jo, byl tam takový poměrně hodně velký respekt. Ty
primární nebo úplně ty prvotní jako zpětná vazba byla taková, že prostě jako do toho může jít jenom blázen, že dlouholetý předseda, nemá žádný prostě průšvihy, relativně asi oblíbený, prostě nemá, jako, jo, a teďka jako proti němu někoho postavte, jako, jo, to znamená z největší pravděpodobností dostane vylejskáno a prostě zesměšní se a prostě nikomu se do toho nechtělo. A já jsem v zásadě neměl důvod jako do toho nejít, nebo když jsem viděl, že tam nebude pravicový kandidát, tak jsem říkal, tak už jenom, že dělám management, marketing, tyhle ty věci, tak říkám, to je strašná škoda, že jo, prostě to, jako rýsuje se tam určitý potenciál, jako jo. Takže, no a pak jsme začali o tom přemýšlet víc a víc a jak mi to začalo prostě jako trošičku hlodat, tak jsem říkal to, jak by nám to pomohlo v tom městě, co by jsme prostě pro to město mohli udělat pro ten region a teďka já zase, když dostám nějakou myšlenku, ať už nějakou biznisovou nebo takovouhle, tak o tom jako neustále po chvilkách přemýšlím a ono se vám najednou začne to pucle jakoby skládat a najednou jsem zjistil, že se to jako skládá hodně pěkně, jo. Takže tohle to bylo dobrý. Já vím, že na Facebooku lidi psali různě jako věci, že to jako strašný štěstí a všecko, tak v podstatě dneska je asi skoro lepší říkat, že to bylo štěstí, než prostě jako říkat, že jste nějaký postup nebo něco. No, i ten doktor, když vás prostě nějak odoperuje, protože musíte mít nějakou medicínu, musíte jako ty věci nastudovat, musíte vědět, jak se to chová, jaký to má zákonitosti, pak si to musíte jakoby odpracovat, osahat si ty věci, dostat je prostě do ruky. Takže ono, když jako doktor vám odoperuje oko, tak samozřejmě taky má určitou jako dávku štěstí, jo? Ale pokud nějaký ty věci děláte a doopravdy vás to baví a věnujete se tomu oboru, tak samozřejmě s určitou mírou pravděpodobnosti můžete to štěstí trošku jako predikovat, že spíš, my jsme psali jak jeden článek, že měli jsme štěstí, že nepřišla smůla nebo něco takového, jako v koncovce. Pravda je, že třeba, co jsme nebyli, tam lidi říkali třeba, jako jste vůbec nemohli vědět, jak s tou koronou to bude, že jo, jak to vůbec jste nemohli jako predikovat. Ono tak taky jako není, jo, protože když jste prostě na tom frontendu, prostě jste prostě mezi těma prodejnama, jezdíte mezi Hradcem Pelřimovem, jste dlouho v tom podnikání, tak vy to prostě cítíte ten tep té společnosti mezi těma lidma, jo, komunikujete s těma ostatníma podnikatelema, máme podnikatelský syndrom. Byl tohle třeba jako faktor, že vy můžete říct, že jste v jako máte cit, že jste se to objezdil, že víte, jako, jak ty lidi uvažovali, když to třeba pan Štěch už po těch jako dekádách... A on byl na domácí půdě, ne? No byl na domácí půdě, ale dojížděl z Prahy, no. A on je kousek od Budějovic, on nebyl přímo z toho obvodu, on byl třeba jako 20-30 kilometrů odsaď, ale nebyl úplně domácí. Já když o tom jakoby přemýšlím, tak on byl malinko, to, co já jsem zažíval, když jsem dělal v korporátu, že jste tak jako ve skleňáku, jo. Jste v takovém svém prostředí, snažíte se něco řídit a do toho vám, to já jsem řídil procesy, a do toho vám jezdí lidi jako z toho regionu a nadávají vám, že tohle to není zákaznicky orientovaný a tohle to vůbec nechápete, vy jste si tady udělali nějaký proces a teď prostě ten zákazník to nechce jako dělat, nechce vyplňovat dvě lejstra, chce jedno, jako jo, a my to nejde, prostě dvě, jako, takže já jsem teďka jako nad tím přemýšlel a zjistil jsem, že to bylo něco podobného, jo, že on byl trošičku jako v takovém svém skleněném světě, kdežto já prostě jsem 15-18 let fakt jako na té ulici, jo, s těma lidma, takže vy to cítíte už jako v žaludku, jak ty věci jsou, takže i tu korunu, jak se bavíme s ostatníma podnikatelema, jo, že říkají, hele, tak to bude, nebude, no, nemůžou to zavřít, můžou to zavřít, ale jako pravda je, že poslední asi týden 14 dní jsme trošku měli jako obavu, že hrozilo, že se ty volby neuskuteční. Jo. Že tam jako proběhly i nějaké informace, že by se mohlo stát, že prostě někdo je ťafné a odloží se třeba na jaro. Jo. V ten okamžik by ta kandidatura vlastně končila, protože jako jakmile tam vám to vystydne, celá ta komunikace a všecko prostě několik měsíců, tak na jaře prostě začínáte znova a to znamená nový nějaká investice, nový prostě jako ty věci. Takže to jsme trošičku jako obavy měli, že tohle kdyby přišlo, tak by to všechno šlo jakoby k ledu. Jo. Ale... A co, jestli to chápu správně vlastně, tak já jsem špatně řekl, že jste mimo parlamentní strana. Vy už jste vlastně teďka parlamentní strana. Teď už co to znamená špatně, pro Svobodný? Ne, tak pro Svobodný to hlavně byla příležitost učit se ty věci dělat trošku jinak, protože my tím určitě nechceme končit, abychom teďka jako se poplácali, že jsme parlamentní strana, ale naopak, kdyby se tohle to podařilo minimálně s tím přístupem, který byl docela jiný, než měli všichni ostatní, a potom používat
ve všech kandidaturách, které nás čekají. Typicky ten komunál, to je třeba prostředí, kde ty lidi si to můžou vyzkoušet, můžou si to osahat i nejenom jako ty lidi, co jsou někde v té vrcholné politice, ale samozřejmě ty, co třeba spíš řeší prostě ty svoje lokální problémy. Tak mně přijde, že pro nás to znamená to, že opravdu důležitý je komunikovat s těma lidma, protože ten postup, který Jarda vlastně aplikoval, tak byl úplně opačný než tomu, co nám jako doporučovali všichni takový ty funkcionáři z těch stran, který třeba připadali v úvahu, že by s náma mohli spolupracovat, tak ty nás jako strašili, ty říkali, dejte se, musíte nám říct to jméno, prostě ten člověk musí dostat do prvního kola, tady od třech pravicových stran musí dostat podporu, jinak to nevíde, my máme analýzy, my to máme zjištěný a jako kdo to je teda. Říkám, no ne, já jsem se jenom chtěl zeptat, jestli někoho nominujete, já nechci vás žádat. A nemyslím to tak, že bych nechtěl vaší podporu, ale prostě my prvně musíme komunikovat s lidma, řešit tyhle ty věci a pak teprve se s někým hádat na pozadí. Ale ten postup těch matadorů spíš byl opačný, že prostě to se musí všechno domluvit, objezdit tady prostě někde v saloncích a až teprve budete mít podporu, tak jako něco začněte teda řešit. Bez tý nemáte šanci, prostě Štěch, mám tady analýzy, Štěch prostě vyhraje, když v prvním kole nezískáte podporu. My jsme vlastně podporu nějakou otevřenou nezískali vůbec od nikoho. Jo, všechny tyhle ty doporučení, že ty podpory si musíme vyjednat včas a prvně podpory a pak teprve něco oznamovat. Brali jsme to tak, že je důležitý prvně se s těma lidma bavit, zjistit teda, jak jsou naladěný, jestli nějaký témata, který jsme schopni jim nabídnout, jestli to, co Jarda říká, jim dává smysl. A pak v tu chvíli teprve se začalo teda někde bavit o tom, že bychom, a zveřejnili jsme to jméno poměrně pozdě, ve chvíli, kdy už to vlastně věděli, protože to bylo podané na úřadě, tak teprve se to řeklo. I když třeba jsme jako jednali nebo bavili jsme se s panem Vystrčilem, tak přestože k němu máme nějakou jakoby důvěru, je to pro nás určitě člověk, se kterým chceme mít ty vztahy dobrý, tak jsme ale pořád jako to brali, takže ani jemu to prostě nebudeme říkat, kdo za nás kandiduje. A tím, že s těma lidma jsem se bavil spíš já, tak byla možnost to trošičku zastírat a říkat, že tu máme víc, protože těch zastupitelů na Jindřichohradecku máme dost. Máme tam 4 lidi, kteří by potenciálně z tohoto nějakého zázemí mohli vyjít. A tím, že tam jsou ty dvě města, Pelhřimov, Jindřichův Hradec, tak zásadní, tak v zásadě je to hodně omezený na ty lidi z jednoho nebo z druhého města, který můžou mít šanci z prostředí komunální politiky do toho vstoupit. Nevím, jestli jsem odpověděl na tu otázku, jako ne, co si berou svobodní. Jo? Pro mě je to spíš poučení. Spíš je to co dám, že jako, tak jak dlouho jsou svobodní na scéně? To už je... Dlouho. 15 let? To je víc možná ještě, ne? Je to vždycky na svatýho Valentína. Si říkáme tak, před 11 lety. Takže teď jsme si říkali právě jako na svatýho Valentína, že 11 let mají svobodní. 11 let, a okay. Bylo. 11 bylo, bylo. Let. Teď jo. To bylo, takže 11 a půl. No, mě spíš jde o to, že určitě to úspěch, jako bitva trochu Davida s Goliášem, až jsem si skoro říkal, proč se o tom mediálně moc až tak jako nepíše, že vlastně je to... nereferuje, protože moc takovýchhle soubojů nebylo. Kdyby jako vyhrál úplně outsider proti někomu, byť samozřejmě taky ČSSD, taky v určitý kondici, nicméně ten Štěch byl jako jméno. Ale co jako dál? To bude jeden člověk, který bude nezařazený v Senátu, bude něco jako se snažit prosadit? No Jarda to za nás určitě neodpracuje. Jo? Tady je spíš prostor, aby se snažili všichni ostatní svobodní a trošku se zamysleli nad tím, jestli některé věci nedělali blbě, když je dělali celou dobu nějakým způsobem. Ale tak dál samozřejmě to je teďka otázka i na Jardu, aby řekl, co on v podstatě má v plánu, protože o tom jsme se tady zatím nebavili a myslím si, že s tím mandátem určitě je schopný naložit poměrně dobře, aby teda ta sázka na Jardu potom se vyplatila a ty lidi si řekli, tak je to dobře, že jsme mu dali šanci se ukázat, protože ten Štěch už nás jako nemá jak překvapit. Na druhou stranu, vy jako jdete do Senátu, což pro člověka z biznisu může být trošku pomalejší instituce, taková nepříliš, bych řekl, efektivní nástroj pro prosazování věcí. Tak je to takový asi vyklidněnější, aspoň já jsem teďka byl asi dvakrát nebo třikrát, takže, ale jako mě se to líbí, jo, v tomhle tom, já jako jsem tak jako byl jako divoký a byl jsem schopný prostě dělat jako tohle dokonce 20 hodin denně a fakt jako na špičkách, což nejde dělat full, že se utavíte, jo, za chvilku a vyhoříte a tohle, takže jsem rád, že jsem i přes to podnikání malinko z toho korporátu jako zpomalil, a samozřejmě zblahobytněl, dostal jsem se do nějak, jak máte potom už rodinu, tak zase už jako máte trošku jiný hodnoty, takže člověk
člověk se chce, nebo do toho svého denního programu chce prostě tu rodinu prostě zařadit, proto jsme i chtěli, prostě jo, aby jsme se v průběhu dne třeba i vídali prostě s dětma, s manželkou a tak a tohle, takže jsem jako samozřejmě zpomalil, ale v tomhle tom, a zase člověk jako zase s přibývajícím věkem taky trošičku jako věci některé už nevidí tak divoce a tak, takže v tomhle tom si myslím, aspoň za tím, co jsem poznal, tak ten Senát mi poměrně jakoby sedí. Mně se líbí, že to takový, jako není to divoký, je to takový jako fakt jako uklidněnější, ty lidi spolu líp, jako bych řekl, komunikujou. Není to ta sněmovna. Sněmovna je hašteřivá, tam se prostě před těma kamerama se to prostě jako nějak prezentuje a nějaký PR se tam dělá, teď prostě se tam prezentuje nějaký tyhle. V tomhle tom bych řekl, že můj pocit dosavadní je takový, že se drží, že ta sněmovna drží jakýsi kvórum, že v podstatě se snaží držet, že spolu fakt jako komunikují zleva doprava a snaží se, aby ty normy, které potom jako následně vycházejí ven a mají ty dopady finální prostě na ty občany a na ty regiony, tak aby byly co nejlepší, co nejkvalitnější, aby tam doopravdy ten, každá ta norma, která vlastně, když vám přijde jakoby norma, kterou vy nějakým způsobem potom musíte jakoby opracovat, tak napřed to jde přes ty výbory, kde se prostě do toho dává ta jakoby ta odborná stránka do toho zákona, do té normy, jde to přes ty kluby jednotlivý, kde se promítá ta politická jako myšlenka, takže když je někdo levicovej, že jo, tak řekne jo, čím víc papíru prostě tam ta norma vygeneruje, tak tím víc zaměstnáme lidí a budeme mít velkou zaměstnanost, když jste prostě pravicoví a řeknou, ne, tohle nechcem, to je složitý, prostě to bude dělat dalších 6 lidí přijmout, aby vůbec to vypapírovali, tak to nechcem, chcem to prostě jednoduchý. Takže tam můžete promítat tu myšlenku. A ze spoda to samozřejmě hlídá legislativní rada, která jako se snaží, aby to furt v každém okamžiku bylo v nějakém souladu s ústavou a s dalšíma normama a byl to prostě nějaký fungující jakoby ten proces. Jo. Takže a doopravdy a chodí tam hodně podnětů právě jakože z toho regionu, z různých jako svazů, organizací, který na to dávají prostě informace, řeknou, hele, tahle ta norma, víme, že to budete projednávat, máme k tomu ty a ty připomínky, takže se tam diskuje. Takže řekl bych, že je to jako poměrně chytrý proces. Ono možná, kdyby se to líp komunikovalo, nebo i třeba, kdyby se, a to bych třeba já i chtěl dělat, já jsem říkal, že už prostě první, co bude, že bych měl zájem gymnázia, nebo někoho prostě vzít se podívat do té sněmovny a prostě říct jim tyhle ty věci, aby tomu už i tyhle ty jakoby polodospělí lidi prostě jakoby rozuměli, protože myslím si, že ten mechanismus a ty věci jsou dobrý, jo, takže tím jenom začínám malinko navozovat to, že ten Senát není úplně jako ztracená záležitost, nebo jako zbytečná, jo. A teď možná malinko zase odbočím do takový větve, ale máme asi čas na to povídání. Mně se třeba líbilo to přirovnání Libora, protože Libor se těma věcma zabývá a prostě baví ho to ústavní právo a tyhle věci, tak mně se líbilo přirovnání, že to, že Senát je jakási pojistka demokracie. Někdo říká, já jsem hodně používal tu záchrannou brzdu, protože když se vám tam něco někde špatně ta konstelace vyvine, tak se může stát, že v určitý okamžik najednou někdo může přepisovat ústavu a prostě otočí kormidlem úplně kam jinam. Jo. Takže ten Senát je schopný tohleto nějakým způsobem zabrzdit, uhlídat tyhle ty věci, jako krátkodobý anomálie, jo, a držet ten dlouhodobější kurz nějaký nastavený. To je jedna věc, takový to nejčastější, to říká každý. Ale pak druhá věc je doopravdy ta pomoc v těch regionech. A mně se líbilo to přirovnání, když někdo říká, Senát je zbytečný a zrušit, no tak to potom zrušme i ten institut prezidenta, jo, protože vlastně ten Senát je 1,80 hlavej prezident, on má stejný pravomoci jako nebo plus minus jako ten prezident, v podstatě nakládá zhruba se stejným rozpočtem, jo, když to malinko jako přeženu. Takže 620, 670 milionů prezidentská kancelář, včetně nějakých jako i těch budov a já nevím čeho všeho a to samý prostě ten Senát na 180 hlav, jo, takže ono to není úplně jako zbytečný, jo, ono kdyby se o tom víc diskutovalo, víc tohle, takže jednak ta pojistka... Není nerozporuji pojistku demokracie, na druhou stranu, teď budu trošku ďáblův advokát, svobodný vždycky byly jako minimální stát. Minimální výdaje na fungování státu. A dneska tady máme komoru, u jejíhož vzniku byly pochybnosti, jestli je smysluplný. I přesto, že to vítězství je vlastně strašně zajímavý, tak ta účast u toho druhého kola těch senátních voleb je prostě děsivá. Jo, na to, že ta instituce má nést jako demokratický mandát, tak kolik to bylo, to zbylo? Já vždycky říkám, že je děsivá, ale že jsem rád, že to tomu tak je. Jo, tak to jako by to jestli, už nebyla pojistka demokracie. Protože jako evidentně je Senát jako viditelná instituce, ale ty lidi nemotivuje
k účasti v těch volbách. Jako já si nemyslím, že ty lidi v ní úplně vidějí smysl nebo jí věří, podobně je to třeba s evropskýma volbama. Ono, já nevím, já tohleto úplně k tomu asi neumím říct jako nějakou relevantní věc. Já jsem, jako, že ty pravidla jsem nevymyslel, já jsem k ním v určitý okamžik nějak jakoby přistoupil, zjistil jsem, že to takhle nějak funguje, řekl jsem si, zkusím se tady v tomhletom článku nějakým způsobem do toho veřejného života prostě angažovat a udělat to maximum, co prostě hlavně pro ten region a pro ty města prostě můžu. A pak jsou tam ty další věci, ty legislativní, že i zároveň to má ten přesah prostě celorepublikový, že budu součástí něčeho, kdy doopravdy, jak jsme vždycky říkali, že jako jedna věc je jako nadávat do piva a druhá věc je něco jako začít dělat jako proto, než jenom furt brumlat někde. Takže já tohle to úplně nevím. Jo? Jestli já jsem prostě to vzal tak, jak to je, tak jsem prostě do toho, jak tomu přistoupil. Možná si myslím, že je to z určitýho hlediska i možná dobře, že to má jakoby menší účast. Jo? Že se toho účastní jenom ty lidi, že to není takový zájem, že se to účastnějí i jako jenom fakt jako lidi, kteří to nějak sledujou, kteří nějak jako tohle, že se může by to bylo prostě nějak vyšpičkovaný, jo? Že prostě by tam byly nějaký ty zájmové skupiny a teď se, jako, že jo, ty to máte, dneska už je to v rámci těch sociálních sítí takový, že jako vznikají ty komunity, kdy jedny prostě jako jdou do druhých a je to takový strašný boj, tak to mi připadá takový, bůh ví, jak by to jako dopadalo tyhle ty věci, jo? A pak je to takový vyšpičkovaný. To mi i v tomhletom ohledu mi to připadá, že to takový jako sklidnění celý tý prostě tý záležitosti, že většinou se sledujou takový ty sněmovní volby, protože tam je to důležitý, tam je to dynamický a drahý. Ví, jako jo, tam se tamto vzniká primárně ty normy, ale tohle to je to takový fakt jako o větším klidu, no, možná je to dobře, nevím. No, co se týče svobodných, tak já si myslím, že Senátu se podařilo jen jedním samotným hlasováním ušetřit České republice přes 90 miliard. Když se měli nakupovat gripeny, tak Senát teda řekl, no možná to není dobrý nápad, možná si to jenom pronajměme. Takže si vlastně vydělal na to svoje fungování, tak nakonec jakoby úřad na zrušení, který můžeme říkat, že nás stojí peníze, tak nám těch peněz hodně ušetřil a na hodně dlouhou dobu zaplatil svoje fungování. Zároveň svobodní jako takový jsou částečně postavený na tom principu té staré Ameriky, kde prostě opravdu ten liberalismus, ta svoboda a nějaký principy možná nejsou stavěný na takhle malou stranu, ale počítalo se s tím, že by se do budoucna dařilo vybudovat teda větší síť, takže my tam máme třeba ty primárky amerického střihu, máme tam různý takovýhle věci, které se v Americe osvědčily a v zásadě v Americe funguje ten systém z hlediska většinového volení. A podle mě je dobře, že tady vidíme nějaký dvě komory, které jsou v zásadě volené trošku jinak. A můžeme si taky uvědomit, jak to taky má vliv na tu kulturu. Jo? Protože ve chvíli, kdy se někdo vyveze za Andrejem Babišem 80 poslanců a my vlastně nevíme, kdo tam jako je a ty lidi vůbec nepřijdou ani k pultíku, pak jsme zjistili, že nějaký Andrej Babiš jako jmenovec Andreje Babiše byl v tom minulém volebním období zvolený, teď přišel k tomu pultíku a my jsme se divili, jako co jako řečí mluví, ne, že by to u Babiše bylo vždycky jako v pohodě s tou řečí, ale taky jako prostě najednou se projevil někdo z poslanců, ano, a my jsme viděli, tyhle ty lidi jsme tam zvolili, protože jsme vůbec nevěděli, jaký jsou, zatímco v tom Senátu se to v zásadě stát nemůže. Tam jako ten brand neudělá toho senátora. Tam je to hodně o těch lidech a ve chvíli, kdy ty lidi nemají co nabídnout jako osobnosti, tak prostě v tom senátu nesedí. Což si myslím, že je dobře, protože pak samozřejmě i ty osobnosti jsou schopny do toho vnést jednak to, co říkal Jarda, že opravdu jsou to zástupci toho regionu, přinášejí ty lokální problémy a ve chvíli, kdy ty senátoři budou vystupovat aktivně, tak zase jsme se o tom bavili, jak to pojmenovat s Jardou. Je to velvyslanec toho území, prostě hájí zájmy těch lidí, přináší specifické problémy a pokud to bude dělat dobře a pokud s těma lidma bude komunikovat a ty lidi ho uvidějí, tak jim možná taky dojde, že ten senátor je schopný pro ně udělat poměrně dost věcí a že nakonec i ta účast by mohla být větší, kdyby ty senátoři k tomu fakt přistoupili aktivně, nabízeli těm lidem tu pomocnou ruku a nejenom to, že budou sedět teda u té ruční brzdy, až bude potřeba, tak ji zatáhnou, ale jinak jako někde prostě sedím v Praze a moc nemám zájem se s váma bavit. Já ještě k té myšlence těch svobodných, mě to, jak mluvíte o té Americe, v staré Americe, to právě mě vždycky jako na svobodných, mě, a teď to neberete jako špatně, jo, ale není vlastně ta myšlenka přežitá, jako je přežitá ta stará Amerika. Ta Amerika teď nevypadá tak, jak jste ji jako stavili v uvozovkách. Jo, oni tak jsou jako
dneska, když vidím ty kryptoanarchisty a zejména kryptoanarchisty, tak ty mě jako myšlenkama přijdou nejblíž. A jestli vy jako nejste takový kryptoanarchisti v důchodu, nebo jako sazenitem. Ne, tak já si myslím, že samozřejmě to prostředí je schopný vychovávat nějaký jedince, takže ve chvíli, kdy začneme kolečko po kolečku přidávat dotace a dělat, vstupovat do toho trhu a říkat, tohle to nejde a na svátek to omezíme a v neděli to omezíme a budeme tady všechny ty možný jako udržovací a uděláme dotace na transparentnost, jakože aby se nekradlo, tak to uděláme transparentní, dáme to na dotace, všechno to zamotáme, vlastně uděláme legální krádeže za bílýho dne, kdy jako jedním budem brát a druhým posílat investiční pobídky strašně moc peněz a jako co z toho mají ty daňoví poplatníci, tak ve chvíli, kdy tohle to se nastaví jako normál, tak to samozřejmě směřuje k tomu, že pak ten normál postavený na tom ráciu, postavený na těch rozumných základech, který podle mě primárně v té Americe jako začal, když se to stavilo, tak to začal být postavený na nějakých rozumných věcech, kdy se počítali peníze, počítali lidi, prostě šlo o to, aby to bylo udržitelné, aby to někam směřovalo. No a samozřejmě je otázka, jak bojovat s tím vlivem, který se valí ze všech stran a podle mě jediná cesta je taky jako kolečko po kolečku. To, že my máme nějaký systém, tak to neznamená, že říkáme, že zítra se z České republiky má stát Amerika 19. století. To je jasný. Spíš jak jako mně přijde extrémně těžký prodat tu myšlenku, což třeba tady v Senátu jako jste uspěli, ale mě vlastně zajímá, jak to jako vnímáte, jak to chcete udělat, prodat tu myšlenku, která je, mně se líbí samozřejmě, ale když on mi Tomáš se bude říkat, že jsem socialista a nicméně ta doba je k té myšlence strašně vlastně jako špatná, ošklivá. Protože tady ta doba obecně je bez myšlenek, že jo? Jo, ta je bez ideologie. Je bez ideologie a zároveň ty dotace třeba, ten stát bují extrémním způsobem, když se podíváte. Celá dnešní debata je jenom o tom, jak se víc zadlužit, jak ty peníze z toho zadlužení víc jako rozsypat do té společnosti. A já jsem nezaznamenal ani jednu relevantní debatu o tom, že by měl ten stát někde ušetřit. Vůbec. To je vůbec, že by měl někdo přijít a říct, tak sekáme státní správu o 30%. A to já i jako zástupce socialistů bych jako odsouhlasil. To je děsivý. A jako v podstatě my to vidíme dneska i na tom regionu, jo? Nebo prostě i na tom komunále. Jo? My jsme před pár měsíci jsme jako taky pomohli vyměnit tam prostě jako osazenstvo na té radnici, takže jsme pár měsíců už jako i radní. A tak jsme se jako slibovali, protože tam máme jako dobrýho ekonoma, který prostě sice řídil taky jako polosocialistický jako nějaký prostě nemocnice, která není úplně jako ryzej biznis, ale nebo ryzí biznis, ale jako já furt čekám, kdy jako nějaký ty čísla z toho začnou vypadávat, nějaký ty kor dneska, že když se podíváte normálně na ty drobný podniky, na všecko, tak prostě všichni jdou na krev, jdou na kost, prostě nemůžou si dovolit, prostě ta pokladna na konci dne rozhodne o tom, jak se budete chovat dál, prostě vy to spočítáte a už vidíte, že prostě je to špatný, že to nevychází, jo? A když to nevidíte ten den, druhý, třetí, tak to uvidíte na konci měsíce, přijde DPHčko, přijdou prostě tyhle ty věci a vy tam prostě tu matematiku prostě nevošálíte, jo. Kdežto tady tyhle ty dotační steroidy a všechny tyhle ty prostě hlouposti a taky já znám spoustu, co jsou fakt jako ty správní podnikatelé, takový ty toho střihu, to, co my bychom si představovali, jo. Tak ty jako v zásadě kašlou na nějaký covidy, na nějaký prostě ty podpůrný něco, protože je agenda, administrování něco a oni sami už vědí a za ty leta to poznali, že v podstatě jediný koruně, kterou můžou věřit, kterou si prostě vydělají, respektive kterou můžou věřit, je ta, co si vydělají, prostě směnějí nějakou hodnotu za něco a vydělají korunu, taky se k té koruně jinak prostě chovají a jinak s ní nakládají prostě opatrně. Jo. Proto ono dneska i máte jako zamíchaný věci, já přestávám rozumět tomu, co je jakoby pravičák, co je levičák. Já jsem to vždycky z ekonomie měl nějak jako rozdělený a když jsem poslouchal některý komentátory něco, já říkám, co to tam jako vypráví, úplně naopak to říká. Jako jo. A ono se to zažije, ono na to naváže další, třetí a najednou za chviličku jako zjišťujete, že on prostě popisuje jakoby pravičáka úplně opačně. Jako jo. Takže já už jsem jako taky byl tak jako zmatený, že já dneska mám jediný měřítko a to je to, že pravičák je ten, který umí vydělat jako korunu, protože ji směňuje za nějakou hodnotu na tom trhu a umí si nějak jako nakládat, investovat. Ale levičák je ten, kdo chce vzít cizí peníze nějaké rozdělovat nebo nějaké prostě jako rozhazovat. Jako jo.
A to je základní to, jakoby to měřítko toho, co je asi jako pravičák, levičák. A to, co jako, o čem se bavíme, že všecko ty haldy peněz a budeme to utápět v penězích, to je prostě jako úplně děsivý. Jo? A nikdo se neptá, kde se ty peníze jako berou. Je to nikdo vůbec? Je vůbec jako šance tohle nadnést? Já myslím, že jako jediná šance je, vždycky jeden z mých bývalých šéfů říkal, prostě nebudeme o tom dlouho diskutovat, prostě je důležitý. Někdo musí vzít ten štafetový kolík a prostě někdo musí vyběhnout. Můžeme se o tom tady 2 hodiny bavit, ale prostě někdo to musí prostě chňapnout a prostě jít nějakým směrem, který budeme doufat, že bude jako správně a ostatní se nějak přidají. Prostě jeden to musí nějak jakoby trošičku se snažit utrhnout tu lavinu a v podstatě jít nějakým směrem, vybřednout z toho bludného kruhu, protože já taky o tom jako přemýšlím o těch věcech a snaží se člověk dopátrat úplně toho jako toho prvopočátku nějakého. Já zatím jsem se teda nedostal dál, když možná poměrně daleko. Tady strašně hrozí, že jako celý ten svět je založený jakoby na motivaci. Na motivu něco dělat. Jeden pro druhýho něco. Proč? Protože pro korunu. Protože prostě, když já pro někoho něco udělám, on bude spokojený, on mi za to zaplatí. A já si ty koruny vážím, že vím, kolik zatím je té práce. Takže jakmile zmizí tohleto, tak mi to připadá, že ta společnost nebo ten svět se začne jako zastavovat, protože jakmile ty peníze se začne myslet, že rostou na tom stromě, že v podstatě můžu být doma, koukat se na televizi a každou měsíc přijde nějaká dávka, s kterou já si něco vůbec ani nevím, že ty peníze nějak vznikají, že něco za nima je. To jako začíná být jako hrozně strašný. Ve světě, kde ty peníze vlastně rostou na stromě. No, a to si myslím, že taková jako rakovina, která jako víme všichni, že to jako musí skončit, že jo, že to prostě bude mít sebe zničující nějaký prostě nastane mechanismus. Podle zastánců monetární teorie tato doba neskončí a jenom monetární teorie vystřídá tady i Keynesiánce a všechny ostatní a přijde s úplně novým krásným světem, kde peníze rostou skutečně na stromě. Znám i několik českých novinářů, kteří zastávají tuto teorii. A počítat peníze bude vlastně plytká diskuse, že jo? Přesně tak. A to já jenom na to navážu, jako spíš takovou osobnější otázkou na Libora. Vy jste jako vlastně nebo představitel, na mě jste jako strašně mladý, jo? A vy jste představitel generace, která už jako podle mě často je vidět, že už nemá tu motivaci úplně. Teďka jsem viděl, že hlavní město Praha začalo nakupovat byty. Jo. A nakupuje byty, aby je dál jako mohlo... domy, dokonce celý domy. Celý domy, jako bytový jako domy. Bytový domy. Nakupuje bytový domy, aby ty byty mohlo dál jako přerozdělit mezi ty lidi. To je geniální. To mě teda jako opravdu už dlouho mě nic tak jako nehnulo žlučí jako tohle. Tak ale já jsem to pochopil, takže to je přesně jako ta vaše generace, která prostě už říká, ty byty jsou tak drahý a my si na ně nemůžeme vydělat. Jo? Což mě vždycky vede, trošku mě rozčílí, protože my, když jsme si kupovali byty, jo, všichni máme hypotéky, já mám hypotéku, nejsi Tomáš, má hypotéku, mám dvě hypotéky dokonce. A my jsme ty platy měli o dost nižší, než jsou třeba platy teď, takže pro nás to bylo taky šíleně drahý, ale prostě jsme šli, dělali jsme kariéru, makali jsme, vydělali jsme si to, koupili jsme si byt. Vy jste reprezentant generace, která to bude brát od toho Magoše. A vlastně jste takový jako unikát. Tak mě zajímalo, kde jste se jako ocit ve svobodných, ve svém věku, že jste taková jako úchylka v uvozovkách. Já můžu ještě do toho vsuvku. Já bych skoro provedl sázku, že město, kterému trvalo 3 roky spravit jednu lávku přes Vltavu, tak se nikdy nedobere do stavu, že tady postaví nebo koupí a zrekonstruuje nějaký barák s bytama. Takže to, ale tím jako nenarušuju to otázku, ta smysl má. No Praha je trošku jiný svět. Jo. Mně se samozřejmě Praha líbí jako město, ale fakt je ten, že mám tu výhodu, že sem jezdím jako návštěvník a že někdy jako si připadám opravdu jak v panoptiku, když je hezká silnice, tam je všude 50 úsekové měření a teď si říkám, tak asi těm lidem, aby se tu líp žilo, tak jim prostě tady zprotivíme jezdit autem a všechno budou nosit v ruce a do bytu, který si nemůžou dovolit, tak ještě nebudou moc jet autem, protože tam můžou jet jenom elektromobilem, který si taky nemůžou dovolit. Takže jako fakt chtěl bych tady zakládat rodinu a tyhle ty věci, tyhle ty problémy řešit. No, jsem možná trošku unikát, ale z toho prostředí, ze kterého vycházím, tak mě to zase tak nepřijde. K nám se teďka poměrně hlásí právě jako mladí lidi, kteří ale mají to prostředí spíš venkovský a tam
opravdu pořád nějaký ty rozumný postupy, to, že ty peníze nerostou na stromě, to, že prostě když teda město koupí nějaký byty, tak asi někde na to muselo vzít peníze, tak šáhlo tátovi do peněženky a pak koupilo mě byt, tak to rovnou mi ho mohl koupit táta, že jo. To asi nemuselo dělat město přes spoustu dalších ruk, ty peníze se tam trousejí, takže ty lidi na tom venkově spíš jako vnímají, že je jim sympatický něco, co opravdu je jednoduchý. Když mi může koupit byt táta, proč by to za mě dělalo, dělalo to město? Samozřejmě ne, že by se tam běžně u nás kupovali byty dětem, že by tátové prostě nakupovali, ale fakt vnímám, že nám tenhle ten přístup prostě nepřijde rozumnej. Je to podle mě věc, která se nakonec stejně musí stát, že prostě to ucho se utrhne, že ty lidi nebudou chtít jako od státu věci, které stejně jim stát dát nemůže. Dneska je to všechno překrytý debatou o Babišovi. My se tu bavíme o tom, že ty dotace pro Babiše jsou špatně. Ty dotace jsou špatně pro kohokoliv v podstatě, protože jako podporují konkurenci někoho, kdo ty dotace nedostane. Takže myslím si, že i těm lidem na venkově třeba tohleto úplně nepřipadá normální, jako dotaci obecně, tam na to ty lidi nadávají, jako proč bych měl někam, tak jako budu sázet nějaký plodiny, budu je sklízet a vydělám si, ne, že dostanu dotaci na pole a jako je mi jedno, jestli se urodí nebo neurodí, tak se o to pole nebudu starat, protože už jsem dostal dotaci. Takže tohleto podle mě se opravdu musí jednou utrhnout a my v tom budeme žít, je to budoucnost naše. Jako mám pocit, že dneska ta debata vůbec se nekouká jako za horizont jednoho volebního období. Ty lidi chtějí buď to vyměnit vládu, anebo chtějí setrvat s tou vládou, buď to fandíme Babišovi, nebo ho nemáme rádi, ale co jako dál, tak Babiš jednou umře, prostě je to člověk, tak nebude tu věčně prostě. No ne, tak jako samozřejmě. Jednou. Prostě všechno musí najednou skončit a v tu chvíli tady bude konečně debata o tom teda, jestli je v pořádku zvětšovat ten socialismus, zvětšovat ty dávky, zvětšovat ty dotace, anebo naopak se vrátit k tomu, co jako je postavený na těch rozumných základech a ne na hliněných nohou. Teď se mi vybavil ten Pavel Novotný, který tady přál smrt. A pak ho chtěli vylučovat ze strany. Já jenom se možná zeptám, když vy se, otázka na oba, když se oba podíváte na českou politiku, úplně stejnou diskusi jsme vedli vlastně s Magdalenou Davis ze Zelených, jo? My jsme jí říkali, hele, asi se úplně jako neshodneme, ale vlastně není dneska perspektivnější pro někoho, kdo je takhle principiální a nějak to vidí, tak tenhle ten zájem hájit v rámci nějaký větší strany? Vidíte vy dneska na tom jako poli politickým někoho, kdo si dokážete říct dobře, dávalo by smysl to spojení? Že vím, že byly jak logicky asi směrem k ODS, kde byla řada průniků, tak s nějak s Trikolorou směr ke krajským volbám, jakože... Ono, já si můžu začít. Jasně. Tohle je strašně zajímavá otázka, už jenom, když jdete k samotným volbám, jo, jako volič. Koho jako volit, jo? To je tak multikriteriální problém, že v podstatě člověk jako z toho pár dní prostě tohle a pak jako nějak to, protože že jo, to je buď levá, pravá, tím nějak začínáte, že jo, tak nějak vyselektujete, potom řeknete, jo, tenhle ten brand dobrý, protože to jde nějakým směrem, ale na té lokální úrovni, ježiš, tyhle ty lidi, no tak to nemusím, jako jo, takže a jste zase na začátku, ježiš, koho, jo, a je to tak jako fakt jako složitý. Proto já jsem byl rád a v zásadě Svobodný byla jedna jediná strana, za kterou já jsem byl jako ochotnej, jako nezávislý kandidát v podstatě přijmout jako tenhle ten prapor za sebe a jít jako do té kandidatury, protože zaprvé oni si prošli nějakou tou jakoby očistnou fází, ještě krok zpátky. Já, když jsem se poprvé dostal jakoby vůbec jako Svobodný, kdo to jsou Svobodní a co, tak to bylo před x lety, to byla nějaká volba do Europarlamentu. Sněmovna 13, už takhle dlouho. No tak ono to není dlouho, je to 7 let. Tak prostě u nás ve městě se objevily na spodním náměstí se objevily jako informační panely Svobodných. Alebo 10 nějakých téma, 10 prostě tohle. To bylo ještě v době prostě Petra Macha. A tak já jsem to jako prošel, šel jsem z oběda, jak jsem prostě koukal, zevloval, pročítal jsem si ty jednotlivý témata, ty názory. A jako líbilo se, protože jsem jeden, říkám, tak to bych podepsal, jako jo. Přečet jsem druhý, prostě ekonomický, ano, to ekonomický jako background, tak to taky. Tak z těch 10, prostě 9 bych podepsal, nějaký prolomení těžebních limitů, jsem nevěděl, tomu nerozumím, říkám, tak nevím to, o tom nevím nic, tak tam nevím. To jo, takže, ale těch 9
věc, říkám, hele, to je jediná, já jsem se vždycky jako podnikatel, on je takový to, že biznis a politika se nemá jako slučovat, takže jsem se držel od tohoto dál a nikdy jsem se jako do toho nechtěl nějak ani nějak o to otřít, ale tohle to bylo poprvé, kdy to fakt se mu zarezonovalo a říkal jsem si, tohle to jsou jako správné myšlenky. No a pak samozřejmě Petr Mák, pak Libor a můj kolega ještě z vysoké školy, který vlastně potom po škole tam zůstal jakoby učit a já vždycky říkám, to je můj Jindřich Horecký, Petr Mák, jako strašně chytrý člověk ze zemědělství a tohle to, jako praktik, jako jo, a tohle mají tam polnosti, takže oni nejenom, že jako o tom vypráví, ale oni si to jako i odpracují ty mechanismy ekonomický, jako a takže jako v tom se mi to líbilo a pak samozřejmě oni prošli nějakým vývojem, kdy v podstatě spousta lidí odešla a podobně a já jsem říkal, prostě jim tam zbyli, oni nejsou extra prostě svobodní, nemají, nejsou jako masová nějaká strana. A mně se na tom jako líbilo to, že tam zůstali ty nezištní lidi. Jo? Tam se nemusíte, jako nebavíte o tom, že nějaká funkce, něco, pozice a teďka nějaký jako spekul, abych mohl někam a to představuje nějaký peníze nebo něco. Tam fakt je to o těch ideách, jako o těch myšlenkách a to se mi prostě líbilo, že prostě oni jdou sami za sebe, prostě, když to řeknu prostě úplně jako natvrdo, prostě s holým zadkem, ale prostě myšlenka a víra něco. A to se mi na tom strašně líbilo. Prostě toto vizionářství. Jako jo, a to pro mě furt nese i ten Libor, který to prostě nikam prostě má tu představu, co trošičku možná malinko tomu chybí. A to je to, co možná teďka je ten bod, kdy se by se na tom mohlo začít pracovat. Je to taková ta prostě generace next, nebo prostě taková ta další level nějakého vývoje, nějaký evoluce, která by se mohla to. A to je jako takový to malinko ukotvení. Jo. Ono jedna věc jsou myšlenky, které prostě nějaký máte, o kterých můžete mluvit, ale pak jako potřebujete. Takový to pod tím, kdy tu myšlenku nese někdo, kdo v podstatě, jako, kde vidíte, že má ty popálené ruce, uh-huh. kdy v podstatě víte, že ví, o čem mluví, protože prostě jako dostává prostě zleva, zprava v tom životě prostě a přesně ty zákonitosti prostě nese ty dotace a všechny tyhle ty papírování a agendu prostě nese na svých bedrech. Takže on, když potom něco řekne a v podstatě bude říkat stejnou věc, tak v podstatě ono to má malinko jinou hodnotu, jo. Ale dobrý zase na druhou stranu je, že jako ono po určité chvíli za určitou dobu začnete mít takovou tu provozní slepotu, že za vás začnou trápit ty malý problémy a v těch se začnete utápět, když to zase třeba Libora, ta jako nová mladá generace má furt ještě tu otevřenou hlavu, kdy prostě vidí ty vize a jsou schopní prostě tomu tu vizi jako nějaký vizionářství dávat, jo. Takže tohle to si myslím, že by jako dobře zafungovalo, by se to propojilo. A teďka možná další krok jako evolučně by byl zajímavý v tom smyslu doopravdy začít pracovat a začít nějakým způsobem na sebe jakoby pojímat nebo vcucávat nějaký takovýhle prostě lidi ze zkušeností, s nějakýma prostě jako výsledkama, lidi, kteří se jsou schopní sami živit rukama nebo přeneseně řečeno prostě rukama, že to nejsou nějaký cucači dotací a nějaký prostě politický neziskovky a nesmysly, ale fakt jako někdo, kdo je schopný generovat, kdo něco má za sebou, generovat nějakou hodnotu a tyhle ty dvě věci propojit, tak si myslím, že by mohla vzniknout poměrně zajímavá jakoby strana, byť ne třeba veliká, ale myšlenkově, ideově na nábojem prostě natolik jakoby hodnotná a s takovým potenciálem, že by se z toho mohlo něco dobrýho jako vyvinout. A samozřejmě já jim v tom jako pomůžu, jak to jen půjde, jo, ale důležitý je zase zakotvit to prostě na dvou, na třech, prostě čtyřech tématech nějakých, nerozkračovat to někam dál, prostě nějak do větší jako šíře, ale možná i v tomhle to malinko cítím takový ten malinko návrat k těm starým dobrým jako základům. Ono to jako a ono to dneska člověk asi bude slýchat čím dál tím víc, jo, takový to ke starým dobrým základům. A když dneska se bavíme o tom suchu a o tomhle tom, tak po x diskuzích přijete k tomu, hele, my bychom měli jako uznat tu roli těch zemědělců, těch lesníků, prostě dělat to tak, jak to dělali jejich předci. Prostě, jo, ne nějaký lány řepky a furt řepka, pak se dívej, že jim to smeje, prostě ornici. Takže přimíchávání prostě nesmysly, jo. Prostě jasně. Fakt jako dělat to, co fungovalo, to, co prostě generace se osvědčilo, vrátit se k tomu, oprostit se prostě od nesmyslů a jenom prostě nějakých prostě jako bullshitu nad tím prostě postavených a dělat fakt tu racionální věc. A v tomhle tom ty svobodný by zase vrátit se malinko víc třeba k tomu Petrovi Machovi, potom byl vlastně Tomáš Pajón, který zase tomu dal malinko jakou podnikatelskou šťávu, jo. A jako to jsou lidi, na kterých jste jako... Jde spíš jako o to, že já si mám řadu jako přátel ve svobodných a vždycky jsem jako
s nima absolvoval neuvěřitelný hodinu trvající, nebo spíš několik hodin trvající diskuze o tom, jako který myslitel libertariánský, nebo jako, jak přesně by řešil různý problémy veřejného života. A do jistého věku mě to strašně jako bavilo, psal jsem o tom i články a jako těma diskuzema jsem trávil strašně moc času. Ale pak jsem si uvědomil, že to je přesně rozdíl mezi stranou a think tankem, jo? Že dobrá pravicová, nebo já vlastně jakákoliv dobrá strana by měla mít stranu. By měla mít, jednak by to měla být strana a pak by tam měl být think tank, který dodává různý podobný jako intelektuální stimulace. A vždycky ty svobodný jsem vlastně vnímal jako spíš z 90% think tank, kde bylo spousta těle věcí, což teď neříkám, protože to odpovídá tomu, že ty lidi žijou těma ideálama a strašně jako je prožívají, ale že pro tu reálnou politiku je potřeba mít trošku ty praktiky, ty lidi, kteří něco zažili, tak jak jste to říkal. A jde mi o to, Libore, jestli ty jako vidíš, že to jde tím směrem, že se tohle podaří. Jo? A nebo z toho třeba udělat think tank nějaký jako pravicový strany. Mě to celou dobu jsem, když jste mluvil, tak napadlo jsem říkal, to je byla super jako platforma v ODS. Jo? Jako, že nějaká... No tak ona jako vlastně byla, že jo, historicky. Ona v podstatě byla. A vlastně proč se vlastně k ní jako nepřipojit? A neudělat tam tu platformu a tím prosadit tu věc, já nevím, třeba já, že můj ještě názor. Úplně jako poslední, mluvím, že tady jako nafukujeme ty otázky, jo, ale podle mě obrovský problém české politiky je nedostatek lidí, nedostatek kvalitních lidí. A to, že vlastně kdokoliv, a teď to vidím na tom šílenci Mikuláši Minářovi, úplně každý přijde a řekne, no tak já vlastně jsem tak strašně dobrý, že bych si jako založil vlastní stranu, jo. Protože je to jako vlastně jako je to hezká myšlenka, ale už tady si to vyzkoušeli, už vidí, že to není tak snadný. A jestli tohle není ta cesta? Jo. To je hodně otázek. To je asi 10 otázek. Tak no jako, že byste vlastně zrušili svobodný. A já začnu tím splynutím s ODS-kou, tak svobodní se odtrhli v roce 2009 částečně od ODS-ky z toho důvodu, že ta strana se uhnula od toho, co hlásala v těch 90. letech, kdy prostě měla nějaký ekonomický liberalismus a nějaký jako eurorealismus, kdy vlastně to popřela tím, jak jako adorovala tu Lisabonskou smlouvu, že jo, tak to byl v podstatě poslední impuls, který přišel okolo toho roku 2009, kdy se ty lidi sebrali a řekli, tyjo, tak tohle to už jako nejde tím směrem, kterým chceme jít my, tak zkusíme něco jiného. A v tu chvíli ta strana byla založená opravdu na těch lidech, co v Praze znali tu ekonomii teoreticky, měla třeba jednoho poslance mezi sebou, měla potom v roce 2010 získala nějaký zastupitele a těch zastupitelů bylo třeba 20 a okolo toho bylo nějakých postupně třeba 800 tisíc lidí, kteří si vážili Petra Macha, prostě líbily se jim ty myšlenky, ale neměli moc jako zkušenost s tou reálnou politikou. Těch zastupitelů tam bylo strašně málo a ta debata opravdu směřovala k těm velkým high-level tématům, jak to správně ekonomicky nastavit a nevěnovala se vůbec té práci, kterou třeba přináší ta pozice v zastupitelstvu, kdy ten člověk vnímá, že jako si může vybrat špatnou nebo ještě horší variantu, ale když se nepřikloní k žádný, protože žádná není jako libertariánská, žádná není dostatečně odůvodnitelná prostě rakouskou ekonomickou školou, tak v tu chvíli teda já se zdržím a nevyberu si žádnou cestu, no tak se vybere ta horší cesta. Tak ty lidi se nakonec naučili, že prostě v nějaký fázi musí začít dělat kompromisy, protože ono, jestli se ukrojí hodně svobody nebo jenom troška, nebo se jako to jedno kolečko salámu té svobody vrátí, je to furt lepší, než když se bude jenom ubírat. A postupně ta struktura té strany tím, že odpadali lidi, kteří třeba necítili uspokojení z té strany, protože nemohli řešit ty témata, který může řešit jenom parlament, tak ty naopak odešli do těch think tanků, prostě liberální institut, další. Prostě jsou to lidi, kterých já si vážím, jsem rád, že ty články píšou, ale vnímám, že pro ně bylo obtížné dlouhodobě být v té straně, kdy pak zjistili, že nějaký zastupitel někde odhlasoval třeba trošku schodkový rozpočet, tak se z toho strašně jako vyděsili, ale to, že měla ta obec velký přebytek na účtech a na co jako mi mají ležet peníze při inflaci na účtě, když je můžu dát do silnic a do infrastruktury, do toho, co město má dělat, tak pak v tu chvíli vlastně tyhle ty
poučky, které jsou dobrý pro nějaký skleník, pro nějaký inkubátor, tak jako jdou stranou a je tam ta reálná politika. V roce 18 jsme získali přes 100 zastupitelů, to znamená, my když teďka máme něco málo okolo 300 členů, tak jako těch 100 zastupitelů je tam poměrně znát, takže už to jako začíná být postavený trošku, že ta většina nejsou jenom ty lidi, co o tom chtějí někde kavárensky debatovat, ale chtějí těm lidem pomáhat, chtějí dělat tu reálnou politiku a to je podle mě cesta. Jako snažit se v tomhletom směru, zdá se, že i další lidi, kteří třeba vnímají ty svoje problémy v těch svých městech a svobodní se jim líbí a třeba normálně by řekli, no, že oni se tam těžko dostanou, budu volit, ale je mi to blízký, je to jediná strana, protože ta politika smrdí, takový jako, že nikdo nechce jít do té politiky, nechce na sebe vzít tu odpovědnost, nikdo se s tím nechce umazat, ale jako když už se někým umažu, tak vlastně ty svobodní, jako oni jsou dobrý, jo, to, že třeba mám výhrady k tomu něčemu, tak jako dělal bych to jinak, ale pokud mám za někoho v komunále kandidovat, tak jsou to svobodní. A těch lidí přibývá, který to třeba říkají s ohledem na budoucnost a podle mě to je ta cesta, protože nějaký jako vylítnutí do sněmovny typu věci veřejný, nevím, jestli z dlouhodobého hlediska to té republice pomáhá. Jo, musíme se koukat víc do budoucna, vidět ten les, ne, že prostě přes stromy nevidím les. O tom Jarda mluvil, že ten mikromanagement nás nesmí utápět. To, že Babiš říká, já teď jo, vyřeším roušky a vyřeším nějaký váš malý problém a to premiér dělat nemá, že jo? Ten má řešit prostě ten celý les, prostě koukat se do budoucna, vidět tam nějaký nadhled nad tím. A tohle to je podle mě něco, čeho se taky musíme zbavit, aby se ta debata nezabývala těma podružnýma věcma a ty politici na sebe nebrali odpovědnost za nějaký nesmysly, pak se tím mohli jako být v prsa, že vyřešili nějakou malinkou věc, ale naopak se opravdu koukat víc dopředu a myslím si, že svobodní v tuhle tu chvíli jsou schopní ty věci trošku jako smíchat do toho ideálního mixu, pokud na tom budou pracovat a neusnou, že tam může být jak nadhled, tak i nějaká ta drobná práce, která je určitě potřebná. Já jsem svýho času jsem zkoušel, jako vyčítal jsem těm ekonomům, tak říkal jsem to i jakoby Petrovi Machovi, říkám, tohle to, co tady prostě jako vyprávíte, nebo prostě to, co jsme měli nějakou prostě besedu, říkám, to je to přesně, ale potřebujeme, aby ty lidi to věděli, jako jo, prostě, když si to tady vyprávíme v malých hloučkách, tak prostě je to fajn, ale pak jsme ty malý hloučky, prostě, jako jo, ale tohle to je potřeba prostě šířit, jako věci, které nám jsou, protože ve škole jsme naštěstí, my jsme byli, ne, úplně taky porevoluční, jsem nějaký devoj, já už se teďka nepamatuju, kdy jsem vlastně opouštěl školu, ale bylo to vlastně záhy, jo, takže my jsme jeli takový ten klasický prostě tu ekonomii, prostě ty jednotlivé školy a prostě mě to připadá jako normální, jo, ale dneska člověk zjišťuje, že po ta další generace už to jako moc nemá, ty už jsou zase o tom přerozdělování a že věci jde jako, že v podstatě můžu existovat, můžu dobře vypadat, můžu mít v ruce iPhona a jezdit na koloběžce a ono to vždycky nějak všechno zafunguje. Budu se mít dobře. A tím je to jako všechno jako zkažený, ale já jsem říkal i tomu Petru Machovi a jako i další ekonomové, že jo, Markéta Šichtařová, tyhle ty prostě lidi, kterými prostě absolutně sedějí těma názorama, jako jo, že já říkal, oni třeba píšou knížky, fajn, ale teď jako jo, jako nějak se třeba dá dohromady a tyhle ty věci jako popularizovat, prostě hrnout to do té společnosti, aby měli jako i tu alternativu, protože když si to přečtete, já když holce doma čtu tu prostě pohádku o té Markéty Šichtařové a pak ona tam má super udělaný ještě jakoby otázky jako na to, aby člověk jako zjistí, jestli to dítě to pochopilo. Jako jo. Takže ono je to fajn a najednou to dítě začne jako chápat, že prostě ty peníze nějak fungujou, jako, co je to platební karta, že když si půjčím špatně, tak jako můžu mít velký trable, ale můžu si jako a zároveň, že půjčit není jako úplně zlá věc, ale musím si půjčit dobře, jako jo, a pak mi to něco přinese a takovýhle věci. Takže, ale tohle to jakoby hrnout, jo, aby prostě tato mantra, tohle to, co jako já považuji za absolutně funkční, tak tohle to prostě dostat do co největšího množství populace a v tu chvíli se nám jako spousta problémů vyřeší tou edukací, jo, ta prostě ta edukační část, protože v tu chvíli vám lidi nebudou jako vyprávět, tak jako ten medic, že jo, má nějaký tohle, že nemůže s neumytejma rukama jít tam něco prostě jako operovat, protože jsme zrovna free a my to prostě děláme takhle. Jo, prostě... ale jako to, pořád se bavíme trošku na té jedné ose, pro mě je to klíčová osa nějaký ekonomický zodpovědnosti, nezadlužování se minimálního státu a teda, ale nabízíte, protože začíná to vypadat, že převažuje ta druhá osa, nazývejme ji kulturně válečná, a tam jsou témata. Migrace,
Jo, a Svobodný vždycky říkali, no na co hranice, ať si každý jde kam chce. To že jo? No jo, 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 já si asi pamatuju. To říkal Martin Pán. No, no. Toho taky a, zdravím. Ten je vám moc rád. Manželství homosexuálů, legalizace drog. Jo, všechny vlastně témata, které najednou nejsou úplně jasně zařaditelný na tom větší, menší ekonomická svoboda, ale nesou sebou nějaký hodnotový zařazení. Jak se vlastně k tomuhle vystavíte, nebo co nabízíte? Tak to jsou dobrý témata, na to se jako pohádat, ale možná nevyřeší nikomu žádný trápení. Jo. My nabízíme... Ty lidi je chtějí slyšet. Jako nemyslím, nemyslím si. Ne? To je prostě mediální nějaká bublina, která o tom staví diskusy. Já se divím třeba, kolikrát člověk si zapne Českou televizi a tam od rána do večera se řeší, jestli se sundá Koněv nebo nesundá Koněv. Jako nevím, koho to trápí, jestli tam bude Koněv, nebo jo, jako samozřejmě nějaký pohled na to člověk asi má, ale není to to nejdůležitější, co v životě řeší, jestli bude někde na Praze 6 socha Koněva, nebo jestli tam bude něco jiného. A tak dlouho se o tom mluví, až si začnou lidi připadat, že to je důležitý a že se o tom furt musíme bavit a všichni se k tomu musí vyjadřovat a Svobodní si musí dát do programu kapitolu socha Koněva v Praze 6. Prostě takovýhle věci si myslím, že naopak jako racionální člověk řekne, já to řešit nebudu, prostě od toho tu nejsem. Já tu nejsem od toho, abych se bavil o Koněvovi. Já vám chci nabídnout něco, co udělá ten systém takový, že když se budete snažit, tak se vám bude dařit a ne, že vám to někdo jako sfoukne, protože prostě si usmyslel. A to je naopak docela příležitost bavit se o tom teď v rámci toho, co zažíváme, protože já mám pocit, že furt jenom slyším, jak to ten Babiš dělá špatně, jak jako on špatně centrálně řídí ten stát, ale my bychom ho centrálně řídili líp a nikdo nemluví o tom, že možná, kdyby se ten stát neřešil centrálně a kdyby se řeklo, jako sakra, vaše zdraví, vaše zodpovědnost, vaše svoboda, starejte se o sebe sami, nečekejte, že jako stát vám bude nosit roušku a bude vám ji nandavat a když zavoláte, že někde v nemocnici není rouška, tak hnedka jako premiér to musí řešit a dovést někam roušky nebo něco rychle zařídit. Prostě ne, tady tyhle ty věci mnohem líp fungují, když jsou decentralizovaný, když ten, kdo ty problémy má, si je řeší, než když mu je někdo řeší centrály a řekne mu, prostě na začátku jsme to viděli, zakázal se Uber, zakázalo se soukromí testování. Ten stát absolutně není schopný centrálně reagovat efektivně na to, co v tom bodě je problém. Teďka ten Uber, vidíme to, on si poradil sám, prostě tam vznikly nějaké bariéry, ty lidi jsou zodpovědní, chtějí, aby se ty pasažéři cítili dobře, to samý ty minimarkety, Vietnamci, všichni zafungovali, i ty Vietnamci v těch večerkách prostě začali prodávat roušky, udělali si tam ty plexiskla, nikdo jim to nemusel nařizovat. Jo? Ty hotely s tou karanténou přece. A to jsou z té komunistické Asie přitom. No, protože tam třeba i to školství, když jsem se o tom bavil se svým spolužákem, to tam funguje úplně jinak. Jako to není o tom, že všichni se tam mají vychovat a všichni mají být stejně jako chytrý a nebo stejně hloupí. Prostě to když mi nějaký pirát vyprávěl, že prostě na principu slepic v kurníku, když jsou tam mimořádně inteligentní slepice, tak jako dalšího roku se dožijou 3. A když tam jsou namíchaný chytrý a hloupý slepice v kurníku, tak jako přežije jich 10 do dalšího roku. Tak proto potřebujeme inkluzi ve školství. Tohle to mě normálně jako někdo říkal, se na něj koukal. Nebuďte jako slušný, řekněte jméno. Já si to nepamatuju. To bylo na debatě čerstvě, co jsem byl zvolený předseda, tak jsem měl někam do hostinného mluvit se studentem a někdo to tam takhle jako vysvětloval, proč ta inkluze je dobrá. No a v tom Vietnamu prostě tam to mají postavený, takže ne jako, že do školy mám jít a odcházet s úsměvem a jako happy a spolužáci happy, ale ne, mám se prostě ve škole učit a ten systém má být nastavený tak, aby ten, kdo se učí a ten, kdo se snaží, tak prostě vynikal líp a oni to tam mají udělaný, takže se fakt musí učit a ten můj spolužák byl schopný přes prázdniny se naučit česky, za 2 roky se dostal na Gimpl, na Gimplu měl skoro nejlepší známky, protože prostě měl nějaký drill a věděl, že když se teda bude snažit, tak půjde do toho Ačka, oni tam po každém školním roce se tam měřili a buď mohli postoupit o úroveň výš nebo o úroveň níž. A od první třídy věděli, že když na to budou kašlat a když budou v té 6. třídě v tom F-ku, když prostě budou dole, tak z nich doktoři nebudou.
Jo, a u nás je to tak, tyjo, tak se čtyřkama můžu na Gimple, tak vlastně kdy se mám začít snažit? Možná těsně před jako tím, co půjdu dělat ty testy. Protože tam ten motiv, že? Tam oni chtějí jako něco, protože to je nějaký motiv někam se posouvat. Když to u nás to, prachy, dneska když tu školu vlastně nepotřebujete. Já jsem úplně jako, protože jsem z té fakulty managementu, tak jsem říkal, to nikdo není. Teďka i pro to město, že když naplníte fakultu prostě lidma, který se vám pak vyhrnou večer do hospody, nese to nějakou ekonomiku, žije to prostě tam cvrkot, tak jsem říkal, musím tam prostě až tam někdy se dostanu tu fakultu při nějaké příležitosti, tak se s proděkanem nebo s někým pro vědu vzdělávání nebo prostě pro public relations se o tom pobavit, prostě jak to udělat, že? Prostě, já jsem říkal, hele, tak nebylo by jako dobrý, prostě nebuďme na ně přísný, dejme cvičení v úterý ráno, ne v pondělí, ale v úterý ráno, že cvičení jsou povinný a poslední cvičení dejme ve čtvrtek odpoledne, ať jsou tady aspoň 3 dny v tom městě. On na mě kouká, říkal, jako kdy jste opouštěl školu, dneska to se jako se to úplně otočilo, my jsme vděčný, když sem vůbec jako mi někdo přijede, protože dneska pro ty studenty ta škola je jako brzda, že ona je to, dřív to bylo, že jste museli mít školu, nebo nějak jste se snažil, abyste měl dobrý job, abyste měl šanci někam prostě strčit nohu do dveří a ukázat, že něco prostě umíte a snažit se prostě nějak jako tohle, aspoň teda v té mojej jako generaci, jo. Ale teďka už je to tak, že pro ně je to přítěž, jo. Oni někde začnou, oni jsou ve druháku, nám je tady to prostě torpedujou, oni prostě jim IT firmy, všechny tyhle ty, no, jakmile ty lidi jsou trošku prostě jako příčetný, tak prostě oni jim dávají 30, 40, 50 tisíc prostě nástupů. Sice ono to tak plus minus potom končí, jo, takže ono je to jako krátkodoba, ale prostě pro ně je to super, že oni tam odcházejí. Jenom ty třeba malinko, jako který to domyslej do konce a řeknou, když už jsem to začal, tak z toho druháku dodělám toho inženýra nebo něco, ať to mám ukončený, jo, že někteří to třeba dodělají a on říká, to je velká bída. Ale je to zase otázka té školy, že jo, protože dneska já bych měl vybrat školu, já jsem viděl to, co jsem se učil, my jsme byli trošičku jiný jako ročník, my jsme furt komunikovali spolu a ty učitelé tam jezdili a my jsme večer chodili potom ještě do hospody o tom diskutovat, ale pak když jsem šel do komerce a vidíte, když já nevím, 2 roky jsem dělal nějaký management něco a to bylo takový to, management se dělí za A, za B, za C, C se dělí a C1, C2, to je jako mám k ničemu, že vidět nějaký struktury managementu, ale jsem šel na specializovaný školení projektového řízení, který prostě bylo 2x2 týdny prostě offsite někde, prostě kde jste úplně vytržený, aby vám to do té hlavy dali, abyste si to vyzkoušeli, tak za 2 týdny prostě jste schopni něco řídit jako a dělat prostě a jakoby metodicky správně nějak postupovat. Jo. To není prostě něco, co se dělí ABC. Jo. Takže v tom je jako ta škola a tyhle ty věci se prostě musí jako fakt propojovat s tou praxí. Musí tam chodit lidi z té praxe, aby to viděli. Když jsme byli byl nějaký career days na střední škola ekonomická, tak že tam jako studenti, bylo to více jako nábor, ty školy, prostě ekonomické školy, byl jeden člověk, který byl ochotný jít na tu fakultu. Jo. Obchodní akademie. Jako to, já říkám, jako proč to máme ve městě? Máte vysoká škola ekonomická, prostě to je jako logický, ne? A oni, no a co mi tam jako nabídnou? Jako, nebo oni tam mají marketingy, tam mají 2, to vypráví tam nějaká paní, prostě, já nevím, asi s ní nemá zkušenost. Já jdu na Newton College, nebo prostě někam, kde prostě tam to dělají, tam jsou borci, kteří dělají i reklamy, jako, jo, tyhle ty věci. A dneska ty, jako ty mladí lidi nejsou hloupí, že dneska máte ta informace, těch informací, jako je tolik, je to otevřený, že dneska už jim jako nenabolíkujete nic, takže oni se už jako umějí sami rozhodovat, takže oni to posoudějí a zjistí, tady je to jako nekonkurenceschopný, že? Nebo co mi to dá, jako ta, tak já jdu tady nějakou soukromou, třeba bude stát nějaký peníze, ale tam jsou ty a ty lidi a ty mě to rovnou třeba nechají ošahat, jo. Jo. Já jsem byl překvapený, já prostě v korporátu přijdete a já jsem druhou, třetí měsíc jsem prostě jako rozhodoval, nebo respektive jsme se podílili na tom, že jsme řešili síť bankomatů v celé České republice. Si uvědomíte, že prostě, jestli to uděláte špatně, tak celá Česká republika bude blbě vybírat z bankomatu, jako jo. Prostě obrovský jako úkoly a teďka ty služby všechny na tom, že to se strašně vážíte takovýhle příležitosti a když vás někdo ohlídá, prostě zkušený manažer, že prostě vám dá nějaký mantinely a nechá vás těch mantinelech jít, tak to je obrovská škola, obrovská zkušenost a jako super. Jo, je to v rozporu s tím, když jako říkáme, že škola nemá být stres, tak ono pak, když někdo řeší bankomaty v celé České republice, tak to taky nemá být stres. Jo. Prostě já si myslím, že to je docela přirozený, že ten stres motivuje k tomu, aby se člověk zasoustředil, aby něčemu dal teda plnou pozornost a dal do toho všechno, co v tu chvíli v sobě má a jenom toho může potom někam posunout, protože když to nebude stres, tak pak budou padat bankomaty, až ty lidi budou stres řešit bankomaty. Podle mě stres nás teďka všechny čeká, jako, nebo už ho zažíváme jako celá společnost a určitě to všechny prověří. Nicméně my vždycky máme takový zvyk k tomu závěru se blížit a jako snažit se končit pozitivně.
Vidíte vy v tom, co se teďka děje, naději na to, že potom, čím vším si projdeme jako společnost, takže když už teda bude ta krize a bude nutnost se jako přehodnotit řadu věcí, dojde na to, že si lidi začnou víc uvědomovat to, kde se ty peníze berou, jak ta společnost funguje, uvědomují si hodnotu té práce, že ty peníze nerostou na stromech. Myslíte si, že tohle může být jeden z těch efektů? Na to jsem zvědavý, teda, jak na to odpovíte, protože si myslím, že to je přesně naopak. No, je otázka, jak tomu přistupíme, jestli si uvědomíme, že zafungovalo to, co skutečně zafungovalo, anebo si budeme říkat, že zafungovalo něco, co možná jako korelací se sešlo s něčím a tak jako v podstatě teď se třeba řeší nějaké opatření a ve chvíli, kdy to začne klesat, tak jako si v tu chvíli nemůžeme říct, že to, co je teďka, tak to je to správný a to zapříčinilo, že to začalo klesat. A obecně si myslím, pokud se tady dá nějaký prostor k tomu, aby si ty lidi poradili, protože třeba i spoustu starostů si poradilo. Ty, co na to měli prostor, tak jako řekli, tak a teďka se hecneme, prostě Strakoňáci, ve Strakonicích je skvělý starosta, nebudem čekat, že nám někdo pomůže, dáme vám ty látky a vy si jděte šít roušky, to bylo na začátku. Prostě oni si poradili. To samé třeba některé firmy absolutně zareagovaly rychle. Když jsem se bavil o tom kamarádovi Vietnamcovi, on prostě řekl, tak a budem prodávat semínka, ať si lidi můžou pěstovat zeleninu doma a najednou to lidi začali vykupovat, jakože nebudou chodit teda do těch Kauflandů do budoucna, budou si těma semínkama vlastně někde v květináčích trošku nějakou tu bylinku nebo něco dalšího pěstovat. To znamená, ta reakce je úplně skvělá. My neumíme předvídat ve chvíli, kdy tam je ten prostor, aby ty lidi vymýšleli řešení svých problémů, tak nakonec vymyslí něco, co by nás jako nikdy nenapadlo a řekneme si, to je super. A pokud si uvědomíme, že tohle to funguje a že opravdu ten trh se osvědčil a ta konkurence a ty nápady, když přicházejí různý nápady z různých stran, tak se můžou poměřovat a zjistíme teda jako například, že je dobře ta výuka taková ta turnusová nebo jiná výuka, když prostě je tady prostor pro to se poměřovat, tak nakonec si vybereme to lepší a to nás posune. A když uděláme to, že nařídíme jako jedno nějaké řešení, tak se nedozvíme, jestli není nějaký jiný lepší a to nás strašně zabrzdí. Takže podle mě je to cesta uvědomit si, že fakt ty menší celky můžou ty menší problémy řešit mnohem líp a naopak se tomu budeme snažit nastavit do budoucna tu společnost, aby si teda ty lidi to uvědomovali, aby tady fakt byla ta zodpovědnost, ta svoboda a ta zodpovědnost, protože to jsou dvě věci, které když budou fungovat, tak spoustu těch věcí se prostě vyřeší, protože ta odpovědnost mě k tomu donutí, abych to řešil. Takže to si myslím, že pokud se o tom budeme dostatečně bavit, tak je velká příležitost, aby jsme se posunuli tím dobrým směrem. Já v tomhle tom bych asi v celé té situaci jako bych byl taky jako optimista. Já si myslím, že teď se jako něco má příležitost změnit, jako zlomit. My musíme trošičku ohlídat, aby se to jako nezlomilo jako špatným směrem, když já si myslím, že už jako jsme si to odžili kormy, v podstatě jsme si nějaký ty věci jako už jako vyzkoušeli, že ty socialismy a tyhle ty věci moc jako nefungujou, takže jako to líp třeba ohlídáme, než třeba zbytek Evropy, který si to ještě úplně neprožili a myslím si, že možná dneska jsme se bavili s Liborem v té Americe, tam taky teďka jako lavírujou, jak to dopadne v úterý, jestli jako tam ten socialismus si chtějí taky nějak vyzkoušet, anebo jestli se vrátí prostě k tomuhle. Ale já jako obecně jsem optimista, že já jako, že člověk i v tom podnikání prostě máte jako těžký dny, kdy prostě říkáte tohle, jak to bude, teď pár nějakých špatných informací, teď to jako furt promítáte do toho biznisu, aby jo, jak tu loď furt kormidlit někam, aby prostě šla v té bouři prostě. A tak prostě a ve finále člověk jako si říká, ono to nějak jako dopadne dobře, ono se to a pak jako v zásadě začnete spolíhat na takový ty přírodní samo jakoby očišťující mechanismy, který si říkáte prostě on ten vesmír prostě ten ta příroda to tak jako ono se to samo jakoby požere, jo, když by něco negativního nějaký patologický jev, jako jsou ty dotace, tyhle ty věci, ono se to sežere samo jako jo, ono když vemete, dejte všem dotaci jako jo, tak ono pak už není jo, tu pyramidu úplně otočíte, ono se začne požírat a já dneska vidím, že v podstatě jako dneska už lidi ani moc, aspoň třeba i ty podnikatele, jsou samozřejmě ve stresu, říkají, kam dneska, jako, že kdybych chtěl někam odcestovat nebo někam do nějaký lepší, tak on není kam, ale
oni už to dneska taky vidějí, už se prostě, jo, každý už se dívá do toho svého talíře, snaží se, aby tam něco jakože bylo a něco, co se prostě odehrává v těch médiích a v té televizi, co mi tam říkají, oni už tomu jako moc jako neto a každý i v rámci té epidemie se snaží prostě k tomu přistupovat nějak jakoby sám, takže já v tomhle tom jsem poměrně optimista a myslím si, že se to jakoby trošičku zlomí jako správným směrem. Mě a potom, když jako člověk má úplně ty nejčernější myšlenky a prostě fakt jako těch negativních informací a ten den je spousta, tak já si vždycky vzpomenu třeba ten Island nebo tohleto, kde v podstatě taky jako dluhy a tohleto. A ono se o tom moc nemluví, což mě jako mrzí, jo, musel jsem nějak vyhledávat, ale oni prostě jednoho dne řekli, tak my uděláme referendum a my prostě jako zvedneme ruku, že nechcem ty dluhy splácet. Prostě ty dluhy nejsou naše, to nám udělali ty prostě jako prohraný politici s ruku v ruce s nějakýma prohranýma bankéřama. To nejsme my občané, my jsme to nechtěli, to je jejich biznis. Jako. A my za to nenesem žádnou tohle, prostě zvedli ruku, udělali referendum a já jsem byl překvapený, že ono to jako funguje. Jo. Že prostě oni jako zbavili se těch dluhů a prostě a jako co se dělo, někdo tam přijel jako s tankama a řekl, ale vy nám dlužíte, musíte nám to. Ono jako ty věci nějak jako neproběhly. Pravda je, že to možná trošičku jako teďka přitažený za vlasy, ale takhle to principiálně tam jako oni prezentovali. Samozřejmě těch informací už není moc a začíná se jim to prostě jako, viděl jsem nějaký dokument, že jim to začíná fungovat, tak jak jim lidi napřed utekli, protože řekli, prostě Island nemá budoucnost, prostě dluhy, tak prostě lidi se rozprchli, děti, mladí, prostě do Austrálie a podobně, ale už se zase začínají vracet, jako jo, ale mě jako na tom zaujal ten fakt, že jednoho dne někdo prostě si odhlasoval nějakou většinou, to nejsou naše dluhy, my je prostě splácet nebudeme, jako jo. Tu tak děláme, to mě skončí, jako, skončí Babiš, tak a já zahrnu referendum o tom, že ty dluhy nejsou naše. Jako restart, jako jo, protože oni tam pozavírali teda část těch lidí, to nebylo to taky jednoduchý. To se tady taky a to je ta osobní odpovědnost prostě i v tom kurzarbeitu, jako jestliže stát zavře krám, tak je asi logický, že se postará o ty, kterým zakázal chodit do práce, protože v tu chvíli, jako proč by to měl řešit někdo, kdo ten krám sám nezavřel. Ale udržovat potom nefunkční obory v ekonomice, při životě, kurzarbeitem a jako furt platit za místa, které už se nikdy neobnoví. A prostě jenom je to otázka toho, čím dřív skončí, tím dřív si začnou hledat nějakou jinou smysluplnou práci. Tak to je přesně ten opačný systém toho, jak na to koukáme oproti tomu Islandu. Jo. Na Island mimo jiné, teda to si pamatuju z dob svých nekonečných diskuzí libertariánských, tak je vlastně úžasný studijní materiál pro jako anarchokapitalistickou společnost historicky. No, tak. Já tam byl asi 4 roky zpátky. No to ne dneska, jako ve středověku. A já jsem to tak jako úplně neviděl. Ale dneska ne, dneska už ne. Dobře. Je teda zajímavý, no. Nejenom anarchokapitalistickou společnost. Tam se opravdu zkoumá, když se berou lidi, tak se zkoumá, jestli se jako bere Islandian, Islandianku, opravdu se jako drží ta rodová linie, což je taková jako eugenika, tam jako frčí teda v podstatě státem posvěcená. Jo. Takže i jiná laboratoř. To je. To ano. Já jsem byl tu jako poslední historka k Islandu, jsme byli někde na nějaký mezinárodní akci a tam hrdě Islandian jako mluvil o svém národu a přišel Američan a říkal, jo, to Island znám, jsem nějak se jako slyšel, a kolik vás je? On říkal, no, 200 tisíc. On říkal, to není národ, to je rockový koncert. No, mají skvělý pivo. Dobře, díky moc, skončili jsme pozitivně, islandsky. Přejeme hodně štěstí do dalších, hlavně do senátní činnosti a politické práce svobodných a zas někdy. Děkujeme za pozvání. Děkujeme.